Paragraf 7 mluví celkem podrobně o řízení přístupu k aktivům. Co však aktiva jsou? Velmi rád vysvětlím, co jsou to aktiva. Jenom upozorním, o tom to není ten paragraf. Aktiva jsou opravdu to hodnotné, co ve firmě potřebujeme střežit. Aktiva můžeme rozdělit na primární, podpůrný a technický. O tom v podstatě hovoří zákon. A tady v paragrafu 7 jde o to, abychom správně a dobře řídili právě ten přístup k těmto aktivům. Když to řeknu jednoduše, je to opravdu o přidělování přístupů do všemožných systémů, aplikací, tak, aby firma měla přehled o tom, kdo kam ten přístup má nebo nemá. Protože to si myslím, že je základ vlastně chránění informací, že neudělujeme přístup všem a do všeho. Takže udělujeme přístupy kontrolujeme, řídíme. O tom je paragraf 7. Eduky.